Čus, takže ještě předtím, než začne dobro, tak bych vás chtěl pozvat na 72-hodinový stream, který začne v úterý v 10 ráno. Budu rád, když přijdeš, bude to na mém Twitchi a ti, co budou mít nasledováno nejvíc, mají šanci vyhrát ceny. Za první, ten, kdo bude nasledován nejvíc, tak mu dám 30 euro, druhý, co bude nejvíc, tak mu dám 20 a třetí 10. Takže budu rád, když přijdeš a samozřejmě musíš být aktivní v chatu, jestli chceš vyhrát, že jo. Když budeš mít za 72 hodin dvě zprávy, tak mu počítej s tím, že vyhráš. Takže budu rád, když se stavíš a jo, užij si video. Čus! Co to zase za hráče, kurva, že mi dá jako hit a jde pryč? Tak jako, co je? Jebe ti? Ok, jak chceš, mám v piči. Vole, WP, skit. Ježiš, ty jsi postižený, děcko, skriplaný, to je extrém. Jo, střílej mě, kámo, ty kokot! A na, tohle, už to zase začíná být unfunny. Kdybych si uděláme to lightbox a střílí nás. Let's go, přijíždí další týpek, nice, nice. Hype solo areny, hype! Tam však je tamhle. Safe and sound. Zase tamhle píčo, super. Takže tak nežlo. Ten vetřel se jako healuje ještě? Dostal stejný hýle co já jakoby no, takže nevím jak tohle chci fightit. Ok, pořád žiju zatím ještě. Dobrý! Máš ještě 0 ping, taková troska, jo? To se děláš píčo. Free fire, boom, boom, boom. Boom in, kurva, skoro.
Fuck out, pussy. Fucking bullet, man. Tady robíš sáka. Hej, by the way, díky, že máš toho vetřelca. Díky, že máš toho vetřelca na sobě a díky tomu mám aimbot, kámo. Rubble hack, díky. Fakt moc si toho vážím. Ještě kluk to měj na hlavě, prosím. Kámo, ještě jednoho člověka potkám, co mám tady pomrtla, přísám bohu, že už to odinstaluju. Ježiš, kámo, ono se to healuje prostě, ta močka ještě. Chápete to? To se ještě prostě healuje, kámo. Můžu mu to už sejmout z tý palice zasraný, tupý. Děkuju, už to má dole, konečně. Kokot. Kam letěl, do tý bejsky nebo až dolů? Tohle on? Nevím, kde je on. On má další, jo. Ty jako co je, si je pije, stojíš v kapsách, nebo co, ty kokot? Zníš ten pet? Jo! Okay, dobrý, díky, kapce, díky. Za 8 měsíců s Prime Subem, dík brácho, díky. Halo. Can I get fucking bullet? Kamo, kde je ten? Počkej, aby se zabili. Ten jede na zónu, ne? To nemůže odhýlovat ani kokot. Jestli já odhýlne tu zónu, tak nevím, je nejlepší hráč. Co děláš, kurva? Zales. Hej. Ještě tu serena, pak webo tady tohle. Pomoc mi, halo, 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 halo. Co dělá tady tenhle kurva? Běží holdit, ty idioté. Ježiš, já musím hrát 1v2 prostě a mě na koko. Ježiši Maria. Co děláš, kámo? Můžeš již kurva zabít? Má, je doslova na hit, kámo, ode mě. Jsem dead, to proč jsem udělal, to jste píči. Mě se to nepoplo. Nejlepší hráč, že já Metro Free Fire, když jí vyhrál. Je nejlepší hráč, ale Metro Free Fire, nemůžu nic prostě, a mení to. Ah, get the fuck out. Ty
Kokot, more, co bylo? Ukáž?